dneska máte? Jedna. A, aha, takže dvě, tak nějak dobře. Zbytek na hovno, no, tak to nevadí. Ne, já doufám, holky, teda, já si myslím, že můžu teďka osazenstvo nazývat ženami, protože jak jsem sama zjistila, tak já tady jedinýho chlapa nevidím. Máme tady vůbec nějaký chlapy? Jo, tam si nám tady chlapy do zhádu, dobře. Máme tady nějak... Jo, tady máme ještě Kolouška jednoho. Dobrý, tak to já jsem ráda, že teda aspoň nějaký ten testosteron tady máme, ale stejně je to prd platný. Protože přátelé na rovinu, kdo navštíví jednu travesty show, tak když bude odcházet, tak nebude vědět, čí je. Takže, pánové, já si myslím, že v tom stejně budete mít bordel. Takže je úplně jedno, jestli jste si sedli dozadu nebo dopředu, protože my stejně jedeme po čuchu, takže my si vás najdeme. Ale samozřejmě, pro ty přítomní pány, protože jde vidět, že pánové třeba tamhle vzadu jsou tady asi poprvý, že jo? Nebo ne? Mýlím se? Ne. Ne, nemýlím se. Je to úplně jasný, takže já bych jenom chtěla upozornit, kluci, vůbec se ničeho nebojte. Že sedíte vzadu, vás od ničeho neochrání, právě naopak. Ale opravdu, přátelé, cokoliv se bude dít na jevišti, na stole i pod stolem, je jenom show. Takže se ničeho nebojíme, jenom se usmíváme a máváme, protože my, přátelé, co? Nekoušeme? Osobně, když si vydám zuby, tak maximálně žužlám, takže opravdu, že to bude naprostém pořádku. A já si myslím, holky, že vy sami víte, že travesty jsou jenom zábava. Tady o nic jiného nejde než o prdel, takže úplně všechno je v pohodě. A samozřejmě, kluci, já si myslím, že dneska, když je tady tak přebuchtíno, tak i budete rádi, když se dostanete do naší společnosti. Takže samozřejmě, opravdu, všechno bude v naprostém pořádku. Tak co, jste teda ready? Jo! Jak jsem viděla holky, tak už se to pomalinku rozjíždí. Sami vidíte, že já jsem se kvůli vám takhle vypikla. Co? Jsem krásná? Taky si myslím, no. Taky to stálo, holčičko. Protože tyhle šaty mi šila Blanka Matragi. To je strašně slavná modní návrhářka. Ona šije pro arabský princezny. Ale bohužel, jak žije v tom Bejrutu, jo, tak tam mají trošku jinou míru, tak mi nevyšlo na prdel, no, ale to vůbec nevadí. Že sami holky jste pochopili, jak ty šaty mají obrovské výhody. Vemte si, že kdybyste šli v tom na plese v opeře, tak i Trumpová bude závidět. Za druhé, co budete žrát, můžete opravdu žrát, co chcete a nic na vás nepraskne. A když to na vás přijde, tak si můžete prdnout a nikdo nic nepozná. Ale má jednu nevýhodu, že se v těch šatech holky nesmíte nikde ohýbat. Protože kdekoliv se ohnou, tak něco nebo někdo zmizí. Ale dneska opravdu se bát ničeho nemusíte, dneska mám dobrou náladu, takže exkurze s macošem určitě nebude. Takže všichni můžete být v pořádku, tak já si myslím, že když si teďka dáme něco tvrdšího, kdo pak to se? Jo, na VIPčku, no jasně. Tam už se holky zbožrají, co? Ne, ale to je dobře, protože, přátelé, tak to má být. Hele, základní pravidlo, jak přežít z travesty show, je chlastat, jo. Takže se nebojte, vůbec se nežínirujte. Pořádně to rozděďte, protože, přátelé, o tom to je. Má být zábava. Užívat si života, takže já doufám, že se užívat budete. Protože když se budeme všichni dobře bavit, tak ten život bude mít mnohem krásnější. Je to dneska hezky mluví. No, a přátelé, já jsem trošku nastínila, že přitvrdíme tak opravdu. Protože já si myslím, že krásné něžné písničky jsou hezké, ale když se to pořádně rozjede, tak to má být. A já si myslím, že když kluci jsou takhle vzadu, tak by zasloužili nějaký trest. No. A kdo by je jediný mohl potrestat, než naše úžasná kolegyně Daisy D, která přijde jako opravdu extra samice. A jak teda tady vtipně slečna Romaneta řekla, že já jsem důkazem toho, že nejkrásnější ženy jsou vlastně muži. Tak no, trošku přehvízdla, ale v případě Daisy D to opravdu tak platí. Takže holky, vůbec se netrapte, vyprněte se na diety, na nějaký plastiky a podobně.
Buďte šťastní, užívejte si života, chlastejte, žorte, prostě všechno tak, protože ten zbytek ho děláme my. A proto teďka, přátelé, na scénu zvu Daisy E s nádhernýma písničkama, prostě remixem od legendární skupiny La Bouche. Dámy a pánové,